the fuck? What the fuck? What the fuck? No! Franky! Kokot! Proč hoříš? Schovej se! Ah, oh, shit. Autism. Já jsem chtěl vystřelit celý ty auta, že jo? Tam ty Pokémon trainer, samozřejmě. Jo, jo, mám tady pro tebe něco. Ty mi pokebali, zmrde. Jo. Gramps, oh my god, žalud. Žaludení, nikdo tě nemá rád, kurva! Paolo piče! To dostane takovej bitch slap od mýho Pikachu a... What the fuck? Tady to je rape to- Oh, not like this. Ne! Jsem mu takhle- Já mám naopak sluchátka! On tam... Kurva, já jsem nejlepší do píči!